Xiaomi Mi A1. Telefon od známého čínského výrobce, který se zařadí po bok nespočtu dalších smartphonů. Jedna věc jej ale od konkurentů a i ostatních telefonů Xiaomi odlišuje. A1 v jeho jméně je totiž zkratkou pro Android One, tedy program od Google, který značí čistý Android. Tak se pojďme podívat, jak Xiaomi bez nadstavby MIUI vlastně vypadá. DNA svých sourozenců Mi A1 nezapře, a to v tom nejlepším slova smyslu. Jde totiž v podstatě jen o Mi 5X s čistým Androidem, což znamená skvělou kovovou konstrukci a pěkný vzhled, který zrovna originální není, ale stále neurazí. Pochválit musím zejména za oblené hrany a výbornou ergonomii. Telefon padne skvěle do ruky, pohodlně se drží a i přes velký displej se vcelku dobře ovládá. Tohle se Xiaomi zkrátka povedlo. A1 je po stránce konstrukce a designu skutečně o úroveň výš než jakékoliv Redmi zařízení. Co už o úroveň výš ovšem není, je 5,5 palcový Full HD IPS displej, avšak bohatě postačí. Vypadá pěkně, pozorovací úhly jsou v pořádku a ani na slunci nejsou problémy s čitelností. Potěšit může příjemné 2,5D sklo či bílá notifikační dioda. Úpravy barev displeje tu však kvůli čistému Androidu nenajdete a jelikož tu nemáme AMOLED technologii, tak ani ambientní displej tu nedává moc smysl. Pokud se dostaneme ke zvuku, tak ani od něj nelze očekávat zázraky. Spodní reproduktor není nějak zvlášť kvalitní a jedná se spíše o šedý průměr. Je ovšem velmi hlasitý a obzvláště vyzvánění a notifikace uslyšíte i v té nejrušnější místnosti. Naopak menší pochvalu zaslouží 3,5mm jack výstup do sluchátek, který je díky přidanému zesilovači velmi hlasitý a kvalita zvuku je také dobrá. Jen škoda, že v balení žádná sluchátka nedostanete. Co ale telefon nabídne, je čtečka otisků prstů, jenž sídlí na zádech nad nápisem Android One a logem Mi. Ta je výrazně zapuštěna dozad a je velmi spolehlivá. Za rychlou ji sice označit nelze, ale úplně pomalá také není. Pokud se podíváme pod kapotu, dostanete za své peníze v dané kategorii jednu z nejlepších výbav. Snapdragon 625, 4 GB RAM a 64 GB interního úložiště a můžete přidat i microSD kartu. V této oblasti dostanete za své peníze opravdu spoustu muziky a navíc tu máme i kompletní LTE. Výbavou doplňuje dokonce i infraport, ale chybí nám tu bohužel NFC. Nadšení z hardwareu ovšem trochu zmírní baterie s kapacitou 3080 mAh. Jeden den vydržel telefon vždy, avšak na 2 dny už se jen tak nedostanete. Není to žádný maratonec a většinou jsem se tak dostával maximálně na nějakých 36 hodin na jedno nabití. Pokud chcete skvělou výdrž, má pro vás Xiaomi prostě jiné telefony. Dobrou zprávou je ovšem přítomnost moderního USB-C, které vás ale dostane na 100% až za 2 hodiny a kousek. Největším zakopnutím je tu ovšem duální fotoaparát. Ten má jeden klasický 12-megapixelový fotoaparát se světelností f2.2 a druhý 12-megapixelový senzor se světelností f2.6, který slouží pro dvojnásobný optický zoom. Za dobrého světla jsou snímky vcelku obstojné a nenáročným uživatelům určitě postačí, ale mezi nejlepší své kategorie se rozhodně nezařadí. Obzvláště za horších podmínek je kvalita pochybná a silný šum či rozostření je na denním pořádku. Druhý teleobjektiv je na tom se světlem ještě hůř kvůli horší světelnosti a ani portrétní režim není z těch nejlepších. Raději bych zde měl jeden skutečně dobrý fotoaparát než při nejlepším průměrný duální. U videa je poté sice hezké natáčení ve 4K, ale opět nevypadá zrovna nejlépe a především nekvalitní zvuk video kazí. Samotná fotoaplikace je ovšem povedená a jedná se o klasickou Xiaomi aplikaci, kterou najdeme ve všech jiných telefonech výrobce. Důvod, proč tu není fotoaplikace od Google, je prostý. Ta ještě stále neumí pracovat s duálním fotoaparátem, jelikož Google o tuto technologii zatím nejeví zájem. Na druhou stranu je však paradoxně právě spolupráce s Googlem tím největším tahákem tohoto telefonu. Google začal konečně tlačit více na svůj program Android One, který má dostat čistý Android mezi lidi pomocí atraktivních a dostupných telefonů. Mi A1 tedy běží na čistém Androidu 7.1.2, avšak do konce roku je přislíbena aktualizace na Oreo a Xiaomi potvrdilo už i Android P. Trocha skromnosti by však neuškodila. Nejprve se uvidí, jak se vůbec splní slib Orea a teprve potom můžeme začít mluvit o budoucnosti. Co se samotného systému týče, je to opravdu stejné prostředí Nougatu, jako mají Pixely či poslední Nexusy. Vše navíc běží nádherně plynule bez sekání, byť rychlostí telefon kvůli limitujícímu hardwareu zrovna neoplývá. A tak nečekejte bleskové otevírání aplikací a reakce systému jako u Pixelu. Ani čistý Android přece jen neumí zázraky. Musím však říct, že v dané třídě telefonů běží A1 naprosto výborně a v plynulosti jí jen tak něco nedožene. Navíc tu máme stále i vychytávky čistého nougátu, jako je stažení notifikační lišty čtečkou, či velmi užitečné dvojité zmáčknutí vypínacího tlačítka pro otevření fotoaplikace. Co se právě aplikací týče, je vše v režii Google. Xiaomi muselo z donucení nasadit jen vlastní fotoaplikaci a ovladač pro infraport. Navíc je tu tak pouze aplikace s podporou. Systém je zkrátka fajn, jen je zvláštní ovládat čistý Android pomocí senzorových tlačítek pod displejem, které mají obráceně tlačítko zpět a multitasking. Funkce přehodit sice nelze, ale po pár dnech si každý zvykne. Alespoň může potěšit, že jsou podsvětlená. Tím už ale naše obhlídka zařízení končí a nezbývá, než si celý telefon nějak shrnout.
Stručně řečeno, za 6,5 tisíce korun je Xiaomi Mi A1 velmi zajímavá a dobrá koupě, která přiláká mnoho fanoušků čistého Androidu. Prostředí běží opravdu skvěle, hardware je za dané peníze také výborný, máme tu moderní USB-C, parádní konstrukci, slušný displej a především také kompletní LTE. Baterie sice určitě nepatří mezi přednosti, reproduktor krom své hlasitosti také mnoho nenabídne a chybí tu NFC, ale skutečně pouze duální fotoaparát je jedinou výraznější vrázkou na čele tohoto telefonu. Pokud však nepatříte mezi nadšence mobilní fotografie, bude vám Mi A1 sloužit dobře, ale pořád tu přeci jen máme zajímavou konkurenci, která má také co nabídnout. Hlavním konkurentem je o pár stovek dražší Nokia 6, která má také čistý Android. Nechybí 5,5-palcový Full HD display, stejně velká baterie či úžasně bytelná kovová konstrukce, ale má také výrazně slabší hardware. Třeba NFC jí sice nechybí, ale zase se musíte smířit se starším micro USB. Za něco málo přes 7000 můžete potom získat i 5,2-palcový Huawei P10 Lite, který bude určitě lepší volbou, pokud chcete skvělý fotoaparát. Má navíc podobný výkon a lepší výdrž baterie. Také má ale stále micro USB a především vlastní nadstavbu MIUI. Zajímavé může být nyní po slevě i LG Q6, které kleslo na 6800 korun. Je tu sice starší micro USB, konstrukce je plastová a hardware není tak výkonný, ale moderní 5,5-palcový Full HD Plus display může kde koho nalákat velmi tenkými rámečky. Konkurence je zkrátka jako vždy spousta a to jsem ani nezabrusil dovod samotného Xiaomi a mnoha levnějších Redmi modelů, které jsou často podobně vybavené a mají mnohem lepší výdrž. Ty jsou však mířeny na fanoušky Xiaomi. Mi A1 hraje spíše na city nadšenců čistého Androidu a Googleu a rozhodně se mu to daří. Jestli dají fanoušci přednost Nokia 6 nebo A1, je už potom věcí názoru. Můj hlas by si z tohoto boje ovšem odnesla A1.